zdravím u dalšího videa. Tentokrát, jak vidíte, to bude výjimečně z auta. Opět, jakož potřebuji něco zařídit, tak jsem si řekl, že bych aspoň mohl vás vzít sebou. Protože pořád je několik lidí, která ta videa z auta ráda omrkne. A je takový krásný podzimní den, takže proč se jako nemrknout? Já jsem hodně dlouho uvažoval nad tím, jestli vůbec mám to video s tím autem zveřejnit, jo? Protože většinou to je tak, že všechno, co se týče mě, kde chci s něčím poradit, jo, tak je většinou prostě jenom brečení a většinou vždycky tam schytám nějaký vulgarity. Takže jako fakt jsem nad tím docela dlouho přemýšlel, jestli to zveřejním. A konec jsem si řekl teda, že jo. Pod videem se mě teda začaly objevovat reakce typu táhni makat. Takže hele, ty se díváš na tohleto video, nebo ty se díváš na video a píšeš mě pod video táhni makat. Jak si myslíš, že to video vzniklo? Si myslíš, že jsem si lusknul a to video se tam objevilo? Ono to dá taky nějakou práci. Mě fascinuje, že třeba tyhle lidi to nepíšou lidem, který se vyloženě rozhodli, že se YouTubem budou živit. Takže jim nepíšou, ať táhnou makat. Co se mě týče, myslím si, že zrovna třeba u mě, když zvážím svoje možnosti, čeho jsem a čeho nejsem schopnej s tou jednou paží, tak si říkám zrovna, že by to nebyl špatný šolich. Dělat prostě takový YouTube a samozřejmě nedělat nějaký až takovýhle kvákací videa, ale opravdu jak jsem říkal, chtělo by to nějaký videa ze zajímavých akcí a podobně. No je tady docela teplo teda. A myslím si, že by to i šlo, kdyby se to pozdvihlo na nějakou trošku větší úroveň a třeba by z toho mohla jít i nějaká koruna. Mohli by se rychlejc zaplatit nějaký ty resty moje, kde zbývá tuším ještě 2 roky placení. Tohle nemám rád, když se na mě někdo takhle lepí, no, ale jedu jako prase, no. 300 teďka jedu. Tam stálo v komentáři, tyjo. A teďka pojedu do zatáčky přes plnou. Proti směru. To bylo ono. Tak takhle, no. Člověk ti tam napíše táhni makat a vůbec neví, jako kolik máš od rána odmakáno ty a kolik on, jo. Protože i když se tím ve videích nikde nechlubím, tak možná denně odmakám víc než ty, takže možná než mě příště budeš osočovat, tak jenom mě napíš, co jsem dneska už udělal od rána, já ti rád odpovím. Opravdu mě ti odpovím, nemám s tím žádný problém. Ale asi bych takhle blbě jako neplkal, no, bych někomu psal táhni makat, aniž bych věděl, co ten člověk vlastně celý dny dělá, jo. Musíte se trochu sjednotit. Někdo z vás mě píše táhni makat, druhý mě píše, že makám na černo, tak já už nevím, no. Co z toho jako
si mám vybrat. Čo, podívej, auta do serpentín. To bych mohl někoho honit, ne? Jak to tam bylo taky psaný. Mně se líbí, jak tyhle ty lidi prostě neustále peskujou druhýho, jo, jako by sami prostě nosili svatozář, přitom určitě najdou ve svém životě moment, kdy prostě porušili maximální povolenou rychlost, jo. Proč stojíme? Ale nevím jako no, co mají z toho, že prostě nadávají na druhýho a možná bychom se sami divili. Jak jsem říkal několikrát, jo, lidi, kteří mě prostě osočovali, tak jo, kriminálníci, jo. Takže nejdřív asi bych si zametl se svým prahem a pak bych na někoho asi útočil. Kdo nevědí, teď vyjíždíme z obce Chvaleč do Serpentín a musím souhlasit s tím, jak jsem tady jel tenkrát bavorákem a přede mnou jel motorkář, tak tam bylo v komentáři, že jsem ho naháněl nebo že jsem se předváděl, tak samozřejmě to bylo na oko, protože to video, jak jsi možná všiml, se nahrávalo. Takže trošku to bylo udělat takovou show, jo. Myslím, že tam padlo něco ve smyslu, že to mám tady najetý, že mě prostě neujede. Ale samozřejmě dotyčnej si to zase vyložil po svým a musím zpomalit, jo, 250 jedu. Čo, teď je to malé vyhodilo, no to bylo teda těsně. Slušnej provoz, no. Hele, to byl ten. Jste si možná všimli, to auto má předek ze Superba a zadek to je faceliftovaný Passat B5,5. To měla, myslím, holčina tenkrát ze Chvalče. Nevím, komu ten Passat patří teďka. Je to taky divný, no. Předek Superb, zadek Passat. Jinak se chystá se docela jedna podstatná změna. Ale můžu zatím jenom opravdu naznačit, rozhodně k tomu nebudu nic říkat po té době, než to bude nějakou oficiální. Přemýšlím, jak to budu formulovat, aby z toho zase jistý lidi nevytáhli 250 významů. A možná, že nějak, možná si to nechám pro sebe. Ale je to o práci, týká se to pracovní činnosti, kterou budu vykonávat, jo. Samozřejmě papír, všechno. A strašně by mě zajímalo, pak takový moralista mě tam píše táhni makat a přitom já už jsem od rána třeba, já nevím, ušetřil a nahledal jsem třeba lidem 5 věcí, na kterých jsem jim ušetřil, já nevím, prostě tisíce, jo, a zajímalo by mě,
takovýhle hnusák by tohle to dělal bez nějaký, bez nějakýho prostě osobního prospěchu. Jen proto, aby ostatní lidi měli z toho radost. By mě zajímalo. A to nejsou nějaký keci. To si myslím, že i mnoho z vás ze sledujících tuhle tu zkušenost má. By mohli asi k tomu říct svoje. Prosím tě, až začneš zase psát, tak táhnu maka, tak jeden se chovej slušně, to jsem tam říkal několikrát, že prostě já na tebe taky nejsem vulgární, takže jak jsem tam říkal, jo, prostě když bude někdo se chovat jako prase, tak já ho tam prostě vypnu, jo. Dobrý, uděláš si další profil, pak tě vypnu. Můžeme snad víc normální slušnou debatu nebo diskuzi. Podívej se, jistý Tomáš R, kolikrát prostě tam měl takovýhle blbý keci, kolikrát jsem mu odpověděl i přes blbý keci, ještě jsem mu popřál hezký den, a když pak jsem ho vykopnul, protože už to prostě překračovalo všechno, a udělal si jiný profil, jo, to poznáš, prostě ten člověk píše tím svým stylem, jo. Jako tam prostě zase dál toleruju pod jiným profilem, jo, ano, já s ním komunikuju. Říkám, já nemám problém s tím, s někým komunikovat slušnou formou, ale aby mě tady někdo psal ty debile, nebo to fakt ne. Celá pěkná barva, ta žlutá. My teďka sjíždíme do Adržbachu, do skalního města. Ve skalách počítám bude invaze. Peugeot, ta 1.6 v naftě je svým způsobem takový líný, jo. Když jsem jel vlastně naposledy Ondrovým Turánem, Ondra si jel vedle mě, tak tyjo, tam je, to je 1.6 v benzínu, FSIčko. A musím říct, že fakt dobrý, jo. Prostě tam, tam jsou rychlosti takový kratší a to auto prostě nemá dost. Tam dáte trojku, tam dáte čtyřku, tam dáte pětku, za chvíli šestku, a kdyby tam byla sedmička, jaký tam dáte, protože prostě furt to jako jede, furt, jo, tam, kde jakoby stají tím, se snažím rozjet za čtyři, tak tam mám prostě pětku úplně na pohodu. Jako fakt super, tyjo. No a co se týče toho auta, a toho videa, tak, ale pustíme nějaký buchty, tak ono stejně, čím víc člověk nad tím přemýšlí, tak co, ten komentář, co tam psal, já nevím kdo, byl to první komentář, já jsem tam ještě děkoval za reakci, a měl jsem způsobem pravdu, jo, že stejně člověk nemá jakoby tečka ani vindru, že to nemáš čeho rád kupit, jo. Že ono tohle, to si myslím, že prostě vyplyne někam do ztracena. Buď teda ekologická likvidace, anebo nevím, jestli zase nezdá, nebo zdá se mi hodně nepravděpodobný, jako kdyby to přece insolvenční správce prodat chtěl, tak to prodá, ne? Tak to dá za 20 a bude 20. To nemusí prodat přece, já nevím, za kilo. Ale to je můj názor, že jo? Že já si myslím, jako, že kdyby se to auto teďka nainzerovalo za 20, si ho prostě na díl někdo veme, protože tam je prostě dobrý motor a je tam zánovní brzdy,
třeba by se tam ještě někdo něco našel, jo. A 20, jako to není svět. A nevím, za 15 se možná viděl motory na prodej. Převodovka je tam, jo, ta teda pravda už za moc nestála. Ale podle mě jako 20 by se z toho vyrazit asi dala, no. Takže já si myslím, že jako bych to třeba prodat dokázal a tu 20 bych prostě odnesl insolvenčnímu správci na nějaký pokrytí nějakého maléru. Uvidíme. Přijdeme do Adržbachu. Předpokládám, že dost lidí ví, o co jde, ale vpravo hospoda u Tošováka. Třeba jsou zde nějaký nový příchozí, který tak nějak nevědí. Jo, tady máte Adržbařský zámek, kde je vlastně muzeum horolezectví. Dokonce mám pocit, jestli tady není nějaká unikovka. Zdeka nejsem jistý. Tady v dáli to modrý, to vidíte kalírnu, nebo takový tyrkysový. To je takzvaná horolezecká hospoda. Přímo tadyhle před námi. Café, bar, kalírna. Jo, tak třeba jedu normálně 50 a jedu na trojku. Jo, je tam 1500 otáček s tím turánem prostě za 4 a no to turbo, no, se tady prostě je potřeba, aby se točilo, protože jak je auto trošku pod otáčkama, tak netočí se turbo, tak to je prostě bída. Jo, mladá buchta v Bavoráku, podívej na to. Teď nevím, jestli to byla pětka nebo sedmička, ale pěkný, no. Lidí tady je jako máku. Hotel Javor, kde jsem dříve poměrně často jezdil, teď už nikoli. To jsem vždycky dával takový ty kecací videa, autovlogy, jak by řekl youtuber. Jako na počátku toho YouTube jsem si možná i tak trošku říkal, že třeba šlo nějakým způsobem, že by to mohla být další věc, který bych se mohl věnovat. Ale hodně lidí si to třeba představuje, jak hudba i sválku, že to prostě nic není. Dneska už ten YouTube je taky hrozně přesycený vším možným a dneska všichni paří hry na počítači a sledují to na YouTube. Nevím, no, já si zase myslím, že jako hraní hry někdo v tom smysle vidí. Já si zase myslím, že je třeba ještě takovýhle video, kde něco člověk vidí.
Napadla mě jedna taková věc, jestli náhodou nikdo nevíte, jakým způsobem by se dali, a hlavně kde, stáhnout díly Ano šéfe, protože je to, to je snad jeden z mých nejoblíbenějších seriálů, nebo epizod. Znám opravdu nazpaměť ty díly. A mě napadla taková věc, nevím, jak by se na to tvářil YouTube, ale zase jsem koukal, taky pěkná kára, tady to S-ko. Ale prej je to docela pokladna, no, co se týče elektriky a tak. Co se týče, co by řekl na to YouTube, kvůli nějakým těm vlastnickým právům. Ale napadlo mě udělat nějaký takový střihy opravdu těch nejlepších hlášek, protože ty díly prostě znám, tyjo, od začátku do konce, co se kde řekne. Fakt to jedu pořád dokola, hele, vždycky, když mám chvilku, jo, že třeba snídám, tak si k tomu pouštím Prima Play a na Prima Play vždycky koukám právě na Ano šéfe, jo. Tam jsou všechny díly, všechny série, ale nevím, jak bych to, abych to mohl jako stříhnout. Takže jsem koukal, že na YouTube je několik sestříhů hlášek Polreicha, ale možná by to šlo udělat trošku líp, že by k tomu člověk i něco třeba řekl, jo, když ty díly jakoby dobře zná. Já nevím, třeba jestli si pamatuje ty díl, to byla čtvrtá série brněnská restaurace Bohéma, jo, Pepe Zouhar a Kristián Kučera. Pepe Zouhar to byl ten v těch bílejch botech s bílým bavorákem. No a ona právě to tam potom převzala ta, nebo znova to nastartovala ta paní Kundrová, jo. Ale co jsem tak koukal na internetu, protože mě to zajímalo, prostě jestli ta Bohéma funguje dál, protože paní měla docela ambice, tak jsem koukal, je to zavřený, jo. Že to ukončilo provoz. Nevím, z jakého důvodu. No a tak mě to... Tak jsem prostě přemýšlel nad tady tím... Nad tady tím obsahem. A problém je, že prostě nevím, se to dělá, kdyby jsem to chtěl stáhnout. Protože třeba na Ulož to, tam je opravdu jenom pár dílů a těch dílů je fakt hodně. Jo. A těch dílů s hláškama je docela dost. Ať už to byla Bohéma, jo, nebo já nevím, co byl ještě oblíbený díl na hlášky. Se mě pak ještě líbilo. Zásmuky, dobrý, dobrý. Kvalitár Štěpán. A kdo sleduje, tak ví, o čem mluví. Si myslím, že by mělo jako i docela možná lepší sledovanost než moje kváky. Uvidíme, no.
když venku není žádný teplo, tak je krásně. To je furt ještší, než kdyby třeba pršelo. Jeho 190, ne? Mercedes. To byl masér. Pěkný, no. Hezčí jak tohle starý Ečko. Si to pauznem. Můžete poznat, jsem na cestě zpět. Se chvíličkou, přede mnou jeli dva motorkáři, třeba na ně ještě narazíme. To je docela úzký, no, potom když jede auto, tyjo, tak člověk musí nejlépe do Pangeitu. Já jsem koukal na internetu, tam byla ta zpráva o tom, o té smrti toho mladého kočky, což je vlastně synek z té korotočástí rodiny Kočkovejch. A mě spíš třeba fascinuje, že se podívám na internet, na jednu stránku, na druhou stránku, tak všude prostě jenom vidím, že je to strašný, že teda mladý kočka zahynul tragicky, ale nevšiml jsem si, že by někdo psal o tom, že zabil řidiče kamionu, který ho vlastně se střelil, vyšel v protisměru. A ten měl mít doma tři děti, z tohoto nejmladší týden starý. Jo. Jako si myslím, pro tu jeho paní to prostě musela být strašná bomba. Opravdu strašný. Mladý kočka byl u nás v Trutnově, tam v tom divadle UFO, tam byl nějaký ten boxerský večer. No a po skončení, což bylo někde v pozdních hodinách, se teda vypravil na cestu domů, ale jako z jakého důvodu by najížděl blbě nebo do protisměru na tu dálnici, jo. To je prostě, co mě hlava nebere, když každý říká, že to byl zkušený řidič.
Čako a jížděl do protisměru. A zase mě nechci věřit tomu, jelikož ta dálnice nikdo neříká, že nikdy nebyl v Hradci, jo. V Hradci Královým, že prostě nebyl nikdy. Kde se vlastně na tu dálnici najíždí. Je to prostě divný. Ono, dobrý, tak Očkovi jsou známí, jo, tak zemřel teda druhý známý syn toho prvního kočku měl, nebo neměl, toho zastřelil Ďuričko, že jo, jde pro tu rodinu, jako pro obě rodiny to musí být tragédie, jo. Ale říkám, prostě média zase vyzdvihujou, jak je to strašný, že zahynul kočka, ale jako nevinej kamionák, že jo. Tuším 28 let, 3 děti, paní. Tohle je bomba, kterou si asi málo kdo umí představit. To je hrozné. Si pamatuju, že mě tenkrát asi doma říkali, když jsem byl po té nehodě letecky převezený do té fakultní nemocnice, takže je bombardovali prostě telefonama naši, jak na tom jsem, a pořád akorát dostávali stejnou odpověď, že jsem ještě na sále a že fakt nevědějí, že prostě to je hodně špatný. To bylo dokonce zajímavé ještě v tom, že oni mě vlastně tam letecky přepravili, jo. Asi mě zachránili nějakým způsobem život, jo, protože mi dělali ještě tu tepnu, ve který jsem měl vraženou tu líční kost, jo, v té krkavici. A normálně pokračovali až druhý den v těch banálnějších věcech, jo. Takže nejprve údajně zachraňovali život a druhý den se pokračovalo. To jsem říkal, to je strašný. No a pak mě právě říkala máti, ty pitomče, víš, jak my jsme tady trnuli hrůzou, jsme prostě nevěděli, co bude a to. Jo, tak samozřejmě nedá se to srovnat s tím, že když za váma prostě někdo přijde, v podstatě taky jsem takhle oznámil kamarádce úmrtí manžela, no. A shodou okolností to bylo, tenkrát s tím Pavlem, jak jsme jeli na mašinách. A kde já jsem vlastně byl potom na YouTube v komentářích, když jsem vám řekl další svůj životní takový příběh, když se mě zabil vlastně
při výšce kamarád. A bylo mi tam potom psáno v komentářích, že jsem vrah a jak se mě žije s tím, že jsem někoho zabil, tak zrovna jsme na to nějak narazili. Dva dny zpátky, kdy u mě byl kamarád doma, skoro okolností kamarád i toho zesnulýho kamaráda našeho, a on mě říkal, dobrý, jako byli se spolu na projížďce, ale ty jsi mu říkal, aby překračoval jako povolenou rychlost, nebo ty jsi seděl s ním na motorce, nebo on seděl s tebou. Já říkám, no ne, ale prostě já jsem si to dříve dával taky za vinu, jo, že jsme prostě jeli spolu, že já jsem tam nějako nezvládl situaci, kdy jsem teda zastavil auto, no a on, jelikož měl zrovna tak nakoupíno, jako já, tak do toho auta praštil, že jo. Prostě udělal nemlich to samý a bum, stopa uznem. Jo, na češně tam pak vlastně v komentářích prostě bylo psáno, že jsem vrah a podobně. No, tak jako já jsem si tady tím užíral hodně dlouho, ačkoliv tomu je nějakých 16 let, tak mě určitě mrzí to, že ten kluk tady není, protože fakt jsme kamarádili, ačkoliv byl ode mě jako o dost starší. Jsme si nějakým způsobem k sobě našli cestu právě přes ty motorky. No a třeba by dneska bylo všechno úplně jinak, že jo. Kdyby se tenkrát nestalo tohle a on tady byl, tak... Ale když jsme takhle bavili s jeho tátou třeba, tak... Tak jsem mu říkal, to jsme jako motorkáři dopadli, co? Ten je chudák po smrti a já jsem chromajzl. A takových lidí je strašně moc tady tím osudem, jo, který ač to může znít blbě, tak prostě někdy se opravdu vyplní to, jak se říká, kdo s čím zachází, tím taky schází. Jenom z mýho okruhu kvůli kamarádu. Minimálně 3 motorkáři. No. Ale říkám, no, je mým snem. Tuhle jsme to zase řešili. Prostě na té motorce dělat řazení, jo, jak na té motorce brzdit. Zase jsme to řešili s kamarádem, který je taky motorkář. Takže jsme zase tak jako trochu přemýšleli, jak by se dala ta motorka pro mě udělat. Ale tohle to má ještě čas. Jo, nejdřív se vyřídí nějaká administrace v podobě kostlivců a nějakých pohledávek, a až budu s čistým štítem, tak můžu něco vymýšlet. Spojitost, ale tadyhle v Adržbachu jsme jeli kolem hospody u Bicanů a vím, že nějaký Bican se zabil na motorce v Hořicích 300 zatáček Gustava Havla, tuším přímo při závodech,
už nějaký lidi jako zahynuli, no. Vím, že ten táta s tou dcerou na té sajtkáře, to taky není moc let nazpátek. Mně se vždycky líbí, když třeba takhle si stěžuju, já nevím, bavím se třeba s kamarádama, jo, nebo s kamarádkou a říkám prostě, že nebo rozebíráme, hele, zase tam někdo psal v komentáři tohle a tohle, jo, a já vždycky říkám, jo, že prostě je to třeba na jednu stranu štve, že ty lidi neumějí jakoby nic jiného, než se vyjadřovat vulgárně. A většinou mě bývá odpovězeno, že jestli si myslím, že oni jsou svatý a že prostě nikdy v ničem nepochybili, že nikdy nepřekročili rychlost a že celý život žili příkladně a snažili se i každou mouchu obkročit, aby ji neublížili. Někdy mi tak připadá, že takových lidí jako to sleduje fakt hodně. Že jsme tady měli smrťák v Trutnově. Nevím, kolik byl klukovi, mladý kluk. A vedle něj seděla 15letá holka. Čtyřkovej golf. No a byla vlastně 50, to bylo ještě ve městě, ale rovina, jo. A on to tam někde rozjel. A prostě holka po smrti, že trefili strom čelně nebo možná bokem. No, bylo to omotaný kolem stromu, no. Holka teda po smrti 15 leta s chorou okolností neteř mýho kamaráda a kluk teda umřel druhý den ve fakultní nemocnici v Hradci. Blbý, jo, ale to jsem jako dost lidí, nebo někdo se ho tam pokoušel obhajovat tím stylem, že byla mokrá cesta. Hele, co si budem povídat, bylo po dešti, ale většina lidí asi dobře ví, jak se chová letní pneumatika. Prostě, jestliže bylo po dešti a byly třeba 3 stupně, jo. Takže už ta přilnavost prostě nic moc. A hele, kdyby jel 50, si myslím, i 60, že ho to nemohlo rozhodit tak, aby mu motal auto kolem stromu. To se mě fakt jako nezdá.
No, takže zase prostě šťastný rodiny. No, aby to nebylo málo, tak zase červený golf. Předevčírem to bylo. Někde u Jánských lázní. Rovina, zatáčka, stromy. Čelně do stromu. Dva kluci mrtví. Prostě strašný. No, ale nevím, jak to bylo, ale auto bylo teda zdemolovaný fakt strašně. Nebudu nad ničím špekulovat, aby se mě pak v komentářích neroztrhli vejpůl. Každopádně jako katastrofa pro ty rodiče, pro ty rodiny určitě velká. Tom žádná. Je to dobrý, že už vlastně od vrchu těch serpentín člověk může jet na neutrál až úplně tady dolů na křižovatku. Ještě tady by to mělo vyjít, že se to přehoupne. Doufám. Aspoň vždycky to vyšlo. Jak Fittipaldi, ale dalo to. No, jsme ve Chválči. Já mu tady uhnu odsaď. By mě nemusel objíždět. Ještě jednou to pauzneme. To mám radši, když to je tak kolem těch 10 minut, pak to je, pak je s tím problém, když se to dává dohromady to video. Ono je něco je na tom úsloví, že máš jezdit svědomím, že tě někdo doma čeká. Hele, a na rovinu jsem to říkal, jo, v tom videu. Já jsem taky na motorce nebyl svatý, jo, a taky jsem prostě zakravil, jo, ale boji v tom bavoráku, prostě jo, tak někdy člověk, když ví, že nikoho někde neohrozí, tak za to vezme, taky se rád sveze, jo, a ať řekne, nebo ať hodí kamenem prostě, kdo je bez viny, jo, nebo kdo to neudělal nikdy, jo, že by viděl rovinu a nechtěl se trošku třeba svíst, jo. Ale protože jak musel permanentně jezdit jako 300, teď jedu nějakých 70, no. Tam nespěchám, je neděle. Pak je samozřejmě blbý, když vy si jedete jakoby na pohodu a někdo vás se střelí právě z toho protisměru. No. Jsem si právě vždycky říkal v tom pětkovém bavoráku, že by se mě až tak úplně nemuselo nic stát, kdyby, nedej bože, do mě někdo prásknul. To bude dneška všechno. Doufám, že vás to až tak moc nenudilo, ty keci. A doufám, že se zase uvidíme příště. Dalšího videa. Já už jsem takřka doma. Mějte se krásně. Čau.